Od včerejška můžete v našich zprávách sledovat příběh holčičky Kačenky a jejich rodičů. Kačenka se ani po 14 dnech po prvním očkování nezačala správně pohybovat a rodiče se poprvé vypravili na vyšetření do nemocnice. Tam zjistili, že jejich holčička je vážně nemocná. Výsledky po necelém týdnu přinesly děsivou diagnózu. Spinální muskulární atrofie prvního stupně. Když se ani 14 dní po očkování stav Kačenky nijak výrazně nezlepšil, pediatrička rodinu poslala na neurologii. Ale věřila jsem to, že to bude v pořádku. Dopadlo mě, že že ty nožičky by nemusely být dobrý. Věřila jsem, že to dobrý bude. Neurolog byl přesvědčen, že s Kačenkou není vše v pořádku a proto ji poslal na další vyšetření, které by prozradilo, co se s holčičkou doopravdy děje. Proběhlo to návštěvou u pana doktora, který nám vlastně řekl, že je to špatný hodně, že nás bude posílat do Motola, že vlastně Kačence nenašel v ručičkách ani v kolínkách nervy. Ty nervy vůbec neodpovídají, že je to hodně špatný, takže nás posílá do Motola, kde se dozvíme víc. Tohle, co když vlastně slyšíte od toho lékaře, co v tu chvilku se honí hlavou, nebo co třeba vás napadalo? Pro něco mě napadlo, že nebude chodit. Že vlastně ty nožičky nepoužívá, že má hodně špatný, že tam bude něco v míše, že to bude porušený. Namísto toho, aby se rodiče radovali z tříměsíční holčičky, celou rodinu obcházel strach a nejistota z toho, co bude dál. V Motole probíhalo jenom jedno vyšetření EMG, kde vlastně jehlou přes nožičku projeli sval do nervu a vlastně na jejím přístroji ukázalo, jestli ten nerv správně funguje. Rodiče se ani po tomto vyšetření diagnózu nedozvěděli. Ještě se čekalo na další výsledky krve a genetiku, které měly být hotové do týdne. Lékařka jim tehdy řekla, že se obává toho, aby se nejednalo o spinální muskulární atrofii. Spinální znamená, že ta příčina je v míše muskulární, že vlastně díky tomu, že je tam porucha nervu v míše, tak dochází k postupnému ochabování svalstva, takže muskulární a atrofie, že opravdu ty svaly odumírají. Týden čekání na verdikt byl pro rodiče nekonečný. Zjistila jsem, že je to nevyléčitelná nemoc a ty děti vlastně umírají. Tak jsem doufala, že se to nepotvrdí. Jak se v tu chvilku člověku třeba usíná, jak vlastně funguje? No moc nefunguje, no. Furt má v hlavě myšlenku, že mu umře dítě. Potom přišel den D. Den, kdy se oba rodiče dozví, co je s jejich milovanou Kačenkou. Mně už to vlastně ty výsledky byly jasný hned ve dveřích. Když otevřete dveře a vidíte ty lékaře, jak se tváří, tak už mi bylo jasný, že vlastně tu nemoc potvrdí. První obtíže jsou do půl roku věku, takže ty děti nejsou nikdy schopny samostatně sedět, ani stát, ani chodit. A jelikož je to tento závažný typ a vy potřebujete svaly i na dýchání, takže vlastně tyto děti předčasně umírají na dechové selhání. Vlastně měli jsme tam i pozvanou paní z rané péči z Kolpingovy rodiny, která tam s námi seděla. Bylo dobře, že jsme se potkali už v době, kdy jim diagnóza byla sdělována. Já sama za sebe vím, protože jsem si prošla tím obdobným, co ty rodiče. Je to obrovský šok. Ten okamžik, kdy se dozvědí diagnózu, tak se jim hroutí úplně celý život, jak domeček z karet. Rodiče se ale rozhodli zabojovat a Kačence zkrácený život udělat pokud možno co nejkrásnější. A to i přesto, že se Kačenky zdravotní stav výrazně zhoršoval. Jak probíhaly další měsíce u šilhů, to se dozvíte už zítra. Pro televizi Barrandov, Martin Hlaváček.